Studenti v Bradavicích si podle školního řádu mohou do školy přivést kočku, žábu nebo sovu jako svého mazlíčka. Nejužitečnější z těchto jmenovaných by pak měli být právě ptáci, kteří obvykle loví v noci a za denního světla je jen zřídka kdo zahlédne. Sovní pošta je ale v podstatě nesmysl a z principu nemožná věc. Podařilo se ji nějakým způsobem vysvětlit, nebo jde o prostý plot hole a nesmysl? Pokusím se to probrat v dnešním videu. Ještě než se pustíme do tématu, rád bych poděkoval všem, co finančně podporují tento kanál, a to buď pomocí členství, anebo skrze tlačítko Super díky. Pokud se vám tvorba líbí, budu velmi rád, pokud dáte odběr a samozřejmě nezapomeňte dát like tomuto videu, pokud se vám skutečně bude líbit. Jak je vám jistě jasné, vycvičit sovy, aby nosili poštu, je naprosto nemožné a něco takového se v realitě stát opravdu nemůže. To vlastně ví i sama autorka, která uvedla, že už odmala měla sovy v lásce, hlavně díky své mamince, která jí jako malé ušila plyšovou sovičku jako hračku. Jinak je ale spojitost sov s čárami a kouzly celkem známou věcí. Sovy bývají často označovány jako moudří tvorové, v pohádkách obvykle figurují jako rádci či pomocníci hlavních hrdinů a částečně tomu tak je i v Harrym Potterovi, kde se tito ptáci stávají nejen mazlíčky, ale také užitečnými služebníky. Co se příběhu týče, objevuje se hned několik druhů sov. Vír velký, kterého měl třeba Draco Malfoy, Síček obecný, kterého Sirius věnoval Ronovi, ale také sovice sněžná, tedy sova Hedvika, která patří hlavnímu hrdinovi. Právě v rámci popisu života této konkrétní sovy nekorespondují s realitou další momenty, které se v příběhu objeví. Podle zdroje v popisku totiž létají tyto sovy spíše ve dne, jsou němé, takže téměř nehoukají a neštěbetají. Tedy by si Harry těchto zvuků neužil ani zdaleka tak často, jako je to psáno v knize. A to, že zřejmě Hedvika nepozřela slaninu z Harryho snídaně, to je jen taková malá tečka mezi těmito chybami. V článku, který je hlavním zdrojem informací k dnešnímu videu, také J.K. Rowlingová zavzpomínala i na jinou sovu, konkrétně starou Errol, puštíka vousatého, který už několik let nosil poštu rodiny Weasleyových. Samozřejmě se ale bavíme o fantasy světě a to, jestli to je v realitě možné nebo ne, nehraje až takovou roli. Když si prostě odmyslíme všechny informace, které to rozporují, že by sovy mohly sloužit jako roznašečky pošty, je to za mě osobně hezky vymyšlená věc, která do magického světa zapadá. V Británii a možná i jinde existuje pověra, že vidět sovu ve dne je znamení něčeho špatného. Možná i takový strýc Vernon, který jinak pověrám a jiným věcem nevěří, na tohle to pomyslel, když po jednom dni, kdy se to všude sovami jen hemžilo, objevil společně se ženou na prahu domu uzlíček s malým Harrym Potterem. A možná i tahle informace kouzelníky navedla, aby noční ptáky využili jako roznašeče korespondence. Samozřejmě existuje mnoho možností, jak odeslat svou zprávu jinému čaroději. Letax, očarovaná zrcátka a zrcadla, vzkazy posílané patrony, očarované mince, to vše ale je víceméně omezeno financemi či nadáním těch kouzelníků. Sova zůstává věrná, spolehlivá a přestože vycvičené sovy stojí poměrně hodně peněz, obvykle alespoň jednu rodinou si může dovolit většina domácností. Navíc se obvykle objeví i možnost využít místní sovy služby či si nějakou sovu vypůjčit od známých či sousedů. A tak prostě sovy patří mezi nejpoužívanější komunikační prostředky světa magie. Vlastně se dá říci, že jen málo která sova, kterou kdy zahlédnete, ještě nepatří žádnému kouzelníkovi nebo do místního oddělení sovní poštovní služby. Zajímalo by mě fungování místní české sovní pošty. Sovy mají prostě nejspíše jisté geny, které je s magickým světem spojují. Taková prasata to třeba mají údajně naprosto naopak a považují se za absolutně nemagické tvory. I na základě návštěvy kouzelného zvěřince hlavní trojicí víme, že i třeba krysa může, ale nemusí, mít nějaké magické schopnosti či předpoklady. Navíc sovy jsou kouzelníky ochočovány a trénovány již po staletí, proto zřejmě mají v sobě svým způsobem zakořeněné pouto k majiteli. Velmi rychle se naučí vyhledávat kouzelníky nebo čarodějky, kterým mají dopis či balíček doručit. Jméno, adresa a další věci, které kouzelníci napíší na obálku či na balící papír, sova vlastně vůbec nepotřebuje. Jednak neumí číst a jednak vyhledává adresáta na základě smyslu a právě zmíněného magického pouta. Jak přesně toto pouto vzniká, není jasné, ovšem propojení je opravdu velmi rychlé. Navíc nemáme ani žádné informace o tom, že by sovy své majitele mohly nějakým způsobem vyloženě zradit. Tady to vypadá, že jsou naprosto loajální.
K odeslanému psaní se tak může dostat jiný kouzelník jen odchycením sovy, nebo tak, že se sově při letu něco přihodí a psaní nebo dopis, nebo prostě cokoliv jiného, není schopna doručit. Právě proto jsou uvedeny údaje na zásilce, aby mohl být nalezen adresát a také majitel sovy, která může být zraněna. Sovy se jen tak neztratí a je také poměrně komplikované zajistit, aby vám nemohli doručit dopis. Samozřejmě se najdou kouzelníci, kteří nechtějí, aby je sovy našli. Ty jsou ovšem velmi schopné a vytrvalé a je k tomu tak většinou třeba použít několik maskovacích a skrývacích kouzel. Případně je možno využít služeb nějakého kouzelného tvora, který by vás před nimi uchránil. Není ale mnoho kouzelníků, kteří by se obecně chtěli takto skrývat. Obvykle se to týká zločinců či zlých kouzelníků. Jinak se spíše stává, že nechceme poštu dostávat pouze od někoho konkrétního, což už se dá řešit očarováním té dané konkrétní sovy, což může zabrat, ale jen do doby, než si dotyčný vypůjčí nebo pořídí jinou sovu, nebo kouzlo nevyprchá. Obecně to vypadá, že vyhnout se zprávám či dopisům ve světě čar a kouzel nemusí být tak jednoduché. Závěrem bych asi jen přidal, že sový pošta provázela všechny díly Harryho Pottera. V dobách, kdy byl hlavní protagonista u Dursleyových, ho právě sova Hedvika či sovy přátel a známých udržovali informovaného, alespoň do jisté míry o tom, co se děje ve světě čar a kouzel. Ve škole pak sovy poštu přinášeli pravidelně ke snídani, kde si mohli všichni svou poštu přečíst, pochlubit se dárky, které dostali, nebo rychle prchat z místnosti s doutnajícím hulákem v ruce. Sovy se nám stejně jako třeba psy nebo kočky stávají přáteli a domácími mazlíčky. I pro Harryho byla jeho sova v některých dobách vlastně jeho jediným přítelem. Měl na ní spoustu krásných vzpomínek, donesla mu koště, spoustu dárků a psaní od jeho přátel. Bohužel se ale nedožila konce druhé kouzelnické války s Lordem Voldemortem. Byla zasažena smrtící kletbou při přesunu Harryho do Doupěte. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem se snažil tak trochu popsat fungování sový pošty ve světě čar a kouzel, líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když si vzpomenete na počátek videa a videu dáte like, případně odběr, pokud se vám teda skutečně líbí tvorba na tomto kanále. Já budu moc rád, když se podíváte i na jiná videa a stejně tak se budu těšit na vás, pokud se spolu setkáme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa. Hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.